Čau, já jsem David a dneska si projdeme záložku presets. To jsou vlastně takový balíčky informací, které se dají nastavit všechny naraz. Je to od někoho připravený. Tady například můžeme vidět od tady autor CTZ Snus. Někdo to prostě připravil, to je UAV tech třeba. Někteří jsou od Betaflightu přímo. Většinou jsou samovysvětlovací ty nápisy, třeba když by jsem chtěl lítat LRS na 50 Hz obnovovací frekvenci, kliknu na ten preset a potom u každého presetu máme možnost nějaký volby. Tady jsou další extra nastavení, které se dají vybrat, fine tuning, nebo třeba kdybychom chtěli mít všechno přesně nastavený, tak je tady vhodný vybrat třeba, a když máme extra přijímač jako součástku, tak se vybírá Serial Separate RX, nebo když je na desce a chceme mít všechno nastavené správně, tak si vybereme SPI. Takže tady v tom dronu mám separátní přijímač, můžeme si nastavit i třeba hodnoty telemetrie, jestli ukazuje baterku, celou baterku, všechny články dohromady nebo samostatně. Každý ten preset má různý podmožnosti. Dá se podívat na zdroj a dokumentaci online, většinou k tomu bývá nějaká stránka, nebo se dá podívat přímo, jaký příkazy obsahuje tady ten preset. Tady si můžeme podívat třeba na RC Smoothing, nastavuje tady ten preset především. Když si nějaký preset chceme vybrat, je důležitý dát pick, to ještě není všechno, pak se musí dát Save and Reboot. Jelikož tenhle dron už je nastavený, nechci to ukládat a rebootovat. Další užitečná informace k té záložce je, že v těch presetech, v těch balíčkách můžeme filtrovat. Můžeme vybírat podle kategorie, o co se jedná, OSD, LEDky, ratey například, nebo různý klíčové slova, třeba 10 inch, 10 palec. Podle autorů, verze firmwareu, to může být taky důležitý, to se píše u každého presetu zvlášť, pro který firmware je to určený, tady to je třeba pro 4.4, některý bývají pro víc, 4.2 až 4.5. Mohlo by to nesouhlasit s vaší verzí Betaflightu a potom by to mohlo dělat nějakou neplechu. Třeba příkazy z 4.3 už nemusí být všechny platný v Betaflightu 4.5. Takže to je na co si dát pozor, to se tady dá taky odfiltrovat. Chceme 4.4. Některé presety obsahují i třeba nějaký pit tuning. Dá se to používat, ale musí člověk být hodně obezřetný, zvlášť když jich používá vícero, protože můžou se ty nastavení nějak překrývat, potom člověk neví, která hodnota je od čeho, takže to může nakonec způsobit víc problémů, než člověk si s tím chtěl něco vyřešit. Takže na to si dávat bacha. Můžete kombinovat preset třeba pro LRS a potom, když člověk má problém s nastavením třeba pit tuningu, tak potom se dá vybrat tady, když člověk podle popisu zjistí, že to přibližně odpovídá jeho dronu, může si to vybrat, může si nastavit třeba tady noisy frames a vybrat. Ale určitě bych jich nevybíral vícero, může to dělat neplechu. Užitečný může být například Safe Backup, to je, že se vytvoří preset z našeho aktuálního nastavení. Tady potom Load Backup. Další věc je zdroje pro presety. Tady už mám přednahraný, v základu je tam Betaflight Official Presets. Potom tam může být třeba od iFlightu, když by si člověk pořídil nějaký dron od nich, na Zgul nebo něco, a ztratil to originální nastavení, tak potom se tady, když se dá Make Active, OK, tak se přenačtou a je tady třeba Defender nebo na Zgul preset. Spousta výrobců má svoje presety na svých stránkách, stačí napsat do Google třeba Gepard's presets, mývají tam napsaný postup, jak to přidat, tady přidat zdroj. A tady už se jenom vyplní ty informace od výrobce. Ještě bych tady vyzdvihnul nějaký užitečný presety, třeba pro analog, tak se dá tady pro ERC Trump, nebo je tady i někde pro Smart Audio, tak předpřipravené tabulky, člověk se může podívat, jak to vypadá. Tady už je nějaká tabulka s hodnotama frekvencí, nějaký výkony přednastavený. Člověk to vybere, přečte si upozornění, ano, Save and Reboot. V případě digitálního videovysílače tak je tady taky preset. Člověk si nastaví, na kterém portu to má, na VoRTu třeba 2,
taky safe and reboot. Určitě je užitečný při každé stavbě, když člověk staví něco s LRS, tak je určitě dobrý si tam vybrat ten správný preset, nastavit RC smoothing, to je hlavně obsahem toho presetu a další drobnosti. Bez toho presetu by to mohlo případně dělat taky občas nějakou chybu během letu, třeba nějaký vibrace extra, který nepůjdu vyladit. Tak jo, to by bylo všechno k záložce preset a v příštím videu se podíváme na pit tuning.